Čau lidi, dneska si ukážeme programek Photofilter, jak někomu změnit obličej. Třeba trollface někomu dáme. Tak já jsem si třeba zvolil Garfielda, protože fakt nevím. Tak prostě otevřete Photofilter. Je takový menší tutoriál na Photofilter. Ježiš, jsem to otevřel. No dobrý, prostě stáhnete. Hop. Tak. Číme. Jejda. Fail. Menší. Jen trošku. Tak. Takhle. Potom tady máte takovou hneď, to je nějaký polygon. Chytnete. A takhle to obtáhnete, ten troll face. Víte, takhle. Tak. To nevadí, jak to obtáhnete, hlavně byste to měli dokola. No, dokola. Kolem té hlavy. Já teda mám hodně. Teda umím trefit, jak vidíte. Tak. Fak. Obou klikat dokola. Vidíte, takhle už to máme. Přidáte copy. Sám skopírovat. Vkládáte pasté. Máte trollface. Máme ho takhle. Garfieldovi. Jedersovi. Což on je. Teďka už má trollface. Tomu děláme třeba. Takhle má trollface. Garfield. Můžeme dát, tady máte jako kouzelnou hůlku, tomu říkám. Můžete na to a dáme nějaký pozadí. Třeba přechody, nějaký stock gradient. Takhle vyberete barvy. Zelená, třeba fialová. No. Dáte OK. OKte. Krásně Garfield má pozadí. Ještě jsme mu to mohli dát třeba takhle mezi nohy. No, takhle mu to necháme bílý. Takhle by to nějak vypadalo. Je to všude, můžete to dávat. Tak, Justinovi výhroji, jestli se vám nelíbí jako mě, ne? Takže, takhle to nakovížme. Fakt takový malý. Tutoriál. Já vám ukázat o tom víc, třeba přes Adobe After Effects, potom Vegas Pro, všechno možný. Už tady vidíte toho Garfielda, to uložím teda. Takhle vám to představit. Takhle je to jednoduchý, rychlý. Můžete to dělat si fotku, profilovku, ještě to je. Tak, ještě to dám otevřít. Jsme to nastavili v tomhle. Tak to vypadá. Při Garfield. Můžete se dát na Facebook, na YouTube kanál, nevím. To je tak pro tenhle tutoriál Photofiltru všechno. Tak díky za shlédnutí, můžete dát like, nebo sdílet. A prosím, když tak odběr. A já se teda s váma loučím. Čus.